Už dlouho jsem měl v hlavě nápad, že bych se mohl projít z Uherského Brodu do Zlína, protože jezdím tam poměrně často a autem už tu cestu znám prostě nazpaměť, ale nikdy jsem nešel pěšky. No a proč jsem si vlastně vybral tuto trasu? Dřív jsem do Zlína jezdil hodně, hlavně kvůli škole a celkově mě to tam jako táhne, takže tam vlastně jezdím poměrně často, ale vždycky jenom autem, autobusem. Nikdy jsem tam ještě nešel pěšky. A vzhledem k tomu, že rád chodím, tak proč to nevyzkoušet? A taky jsem si to vybral, protože se to dá ujít za jeden den, ale zároveň to je v celku výzva, protože můj rekord, který jsem jako nachodil za jeden den, byl 35 km a dneska by to mělo být 40. Nastavoval zvuk, tak jsem tady dělal takové pazvuky, ne? Prostě, aby si zkusil, jestli mě to všechno nahrává, jestli to jde slyšet, protože poměrně fučí dneska. A zrovna, jak jsem dělal ty nejhorší pazvuky, tak poza mě vyjel nějaký cyklista. Já si myslím, že jsem musel dosrat smíchy. První taková větší zastávka bude v Vlačovicích nebo v Pozlovicích na Přehradě, protože tam pracuje kámoš v kavárně, tak se k němu půjdu podívat. Dám si kafe nebo něco. A potom uvidíme, jak se mě bude chtět, protože už tak to bude přes 20 kiláků, tak uvidíme, jak se mě bude chtět a potom ještě vyrazím do toho Zlína. Ideálně bych tam chtěl dojít dneska. Máme dneska geniální počasí, takže se půjde úplně parádně. Momentálně jdu tam jsou Luhačovice, zhruba někde tady, a tam za těma kopcama je někde Zlín a tam půjdu snad potom. Jediné co, tak je, že jdu dneska sám. Přišla trošku horší část tady do kopca, ale nevadí, aspoň budou geniální výhled nahoře. To je snad teda, protože asi půjdu chvíli lesem teďka, tak uvidíme. A radši jdu tady po louce, než po té cestě, protože to vypadá naprosto příšerně. Ty vole, traktor v čipe. Tak už mám Luhačovice na dohled, tak třeba tam aj dneska dojdu. A zůru do lesa. Oh, Jesus. Výhoda teď je, že se můžu dívat na značky, že můžu podle značek turistických a že se nemusím dívat pořád do mapy. Vesrnka.
šlapu do kopce na Starý Světlov. Je to tak, bych řekl, poslední kopec dneska, už jako pořádný, a pak už to bude pohoda. Zbývá mě nějakých 15 km do Zlína, byl jsem u kámoša v kavárně, dal jsem si kafe a jsem ready tam dojít dneska. Jediné co je, tak jsem si vzal na hovno boty, protože jsou takové neprodejšné a je mě v nich hrozné horko a prostě ta noha nedýchá. Takže to budu muset vydržet. Možná mám špatné ponožky. Ale nedá se, jdeme dál. Vtipné, že když jsem tady byl naposledy, tak jsme šli vlastně po louce a teď je tady prostě asfaltka. Já nevím, jestli to vede prostě až nahoru, nebo uvidíme. Ale tomu nevěřím, že to bude vést až úplně na vrch. Ale výhledy jsou tady hezké. Dobrý, až nahoru to nevede. Tady už začíná správná cesta. Chvilku jsem se nedíval na mapy ani na značky a pochopitelně jsem špatně odbočil, že? A já jsem si říkal, že jdu nějak málo do kopce. To je lepší. Dobrý, teď už tam snad dojdu. Tam jsem došel. A teď pokračujeme tady. Tak právě se nacházím na nejvyšším bodu mojí cesty. Ještě do kopce už dneska snad moc nepojdu. To jsem si v té chvíli opravdu jenom myslel. Kapru dolů na Provodov, ale aspoň se tady na chvilku pauzu. Potřebuji trochu vyvětrat nohy, protože to je hrůza v těch botech. Příště si musím vzít jiné. A ponožky asi taky. S tím nejvyšším bodem jsem asi kecal trochu. Tento kopec na tom bude dost podobně. Ale to už by mohl být ten poslední. Po nějakých 8 hodinách jsem konečně uviděl Zlín. Nohy jsem měl kvůli špatným botám opravdu dobité, ale i tak jsem to zvládl nakonec. No a teď byl čas sednout na první autobus a vyrazit zpátky domů. Zakončil bych to asi tak, že když máš chodit, tak běž a na nic nečekej. Nemusíš jezdit nikam daleko, abys něco zažil. Dobrodružství tě čeká i za barákem. Já se pro tentokrát loučím a třeba se uvidíme u nějakého dalšího videa. Ahoj!